Dobrý den, jmenuji se Natalie Vincentová. Už mnoho let pracuji jako reportérka a novinářka. Když mě producent požádal, abych udělala reportáž o prostředku na hubnutí zvaném Nidora, pomyslela jsem si, ten produkt vypadá moc dobře na to, aby to byla pravda. Možná jste už o přípravku Nidora četli v deníku New York Times nebo v časopise Time, anebo v pořadu na Dateline NBC. Přípravku Nidora se dnes v médiích věnuje hodně pozornosti. Díky významné 6měsíční klinické studii, ve které 1000 mužů a 1000 žen zhublo 15 kg. A nejlepší na tom je, že to dokázali bez léků a pilulek, bez změny svých stravovacích návyků a bez toho, aby začali více cvičit. To zní příliš dobře na to, aby to byla pravda. Co říkáte? Ano, to jsem si také myslela, pokud jsem ale Nidoru sama nevyzkoušela. Museli byste ji sami vyzkoušet, abyste zjistili, jak snadno se dá zhubnout. Přípravek Nidora se prodává v sypátku se dvěma stranami, slanou a sladkou. Strana sypátka označená slaně se používá na všechny pokrmy, na které si běžně sypete sůl a pepř, na maso, těstoviny, zeleninu nebo hranolky. Druhá strana je označena sladké a používá se na všechny sladké pokrmy, jako je ovoce, moučníky nebo zmrzlina. Slova slané a sladké neznamenají, že by produkt obsahoval sůl nebo cukr, ani že by jídlo osolil nebo osladil. Popisují pouze typ pokrmu, na které se produkt používá. Nidora ve skutečnosti vůbec nemění chuť jídla, ani si nevšimnete, že ji jíte. Stačí si ji nasypat na jídlo a začnou se dít zázraky. Stovky tisíc lidí řekli ano a zhubli miliony kilogramů. Podívejte se na tyto snímky před a po. Tohle jsou lidi, kteří s přípravkem Nidora schodili spoustu kilo. Podívejte se na ně. V porovnání se staršími snímky se změnili téměř k nepoznání. Nidora u nich zafungovala a zafunguje i u vás. Spokojenost zaručena. Kupte si ji hned, zásoby jsou omezené. Objednejte si přípravek Nidora na stránkách www.nidora.com.